Specializace umělá inteligence se zabývá zpracováním a analýzou různorodých dat. Studenti se naučí porozumět algoritmům strojového učení a umělé inteligence. To znamená, že budou schopni například rozpoznat trendy a návyky zákazníků z jejich záznamů o nákupech, předpovídat počasí, dopravní zácpy nebo vývoj kurzu kryptoměn. Specializace je oproti ostatním matematičtěji zaměřená. Naučíte se něco navíc v lineární algebře a statistice. Tyto znalosti ale hojně uplatníte při studiu algoritmů strojového učení a umělé inteligence. Navíc se taky seznámíte vedle klasických programovacích jazyků, jako je C, C++ a Java, s jazyky Julia a Python, který se v umělé inteligenci také často používají. Seznámíte se také s nástroji pro vizualizace a reportingy, které se používají v praxi. Naši studenti najdou uplatnění jak ve startupech, tak i v nadnárodních korporátech. Zkrátka všude tam, kde se nějakým způsobem zpracovávají data a využívají nástroje umělé inteligence. Díky našim průmyslovým partnerům mohou studenti získávat pracovní zkušenosti již během studia. V rámci specializace umělé inteligence se zabýváme problémem takzvaného multiagentního hledání cest. V tomto problému jde o nalezení vzájemně nekolidujících cest pro skupinu robotů, kdy každý robot z této skupiny má za úkol dorazit do určitého místa. V praxi se tento problém dá použít například v automatizovaných skladištích, kde se pohybuje mnoho robotů a převážejí zboží z místa uskladnění, například na místo, kde to zboží bude zabaleno. Díky fakultní spolupráci s průmyslem jsem hned po prvním ročníku bakalářského studia začal pracovat pro firmu DataMall, která se zabývá aplikací umělé inteligence. V DataMall spolupracujeme s firmou Lely, která používá umělou inteligenci v zemědělství. V projektech, na kterých jsem pracoval, jsem měl ideální příležitost procvičit znalosti získávané během studia, jako například práce s databázemi, programování v Pythonu nebo znalost mnoha pokročilých algoritmů umělé inteligence nebo strojového učení. Ahoj, já jsem Lukáš Brchl a jsem čerstvým absolventem FITu. Již na bakaláři se mi podařilo získat pracovní příležitost pro ImproLab, kde se nyní 3 roky věnuji praktickým projektům. To je vývoj zejména algoritmů strojového vidění a výzkum v oblasti dronů. Kromě toho jsem měl možnost být jedním ze zakladatelů předmětu strojové vidění a zpracování obrazu, kde jsem měl možnost realizovat své nápady. Fakulta mě taktéž podpořila při zakládání vlastního startupu DroneTech, se kterým jsme získali několik mezinárodních ocenění. Jedna z praktických laboratoří specializace umělé inteligence je ImproLab, kde se věnujeme projektům ze světa zpracování obrazu. Mezi naše hlavní směry patří detekce defektů pro projekty průmyslové automatizace a trackování osob či vozidel. V poslední době se můžeme pochlubit nasazením systému detekce vad ve fabrice AGC, jedné z největších skláren na světě. V ImproLabu máme vybavení od průmyslových kamer přes termokamery až po dron, se kterými reálně pracují studenti v laboratoři v rámci předmětu strojové vidění a zpracování obrazu. V současné době spolupracujeme v datalabu například se Škodou Auto, kde jim pomáháme pomocí umělé inteligence a strojového učení zlepšovat, optimalizovat aerodynamiku aut. Vyvíjíme také dohromady s firmou Meteopress krátkodobou předpověď počasí pomocí umělé inteligence. První výsledky můžete již vidět na jejich webu. Spolupracujeme také s Good AI na základním výzkumu obecné umělé inteligence. Do těchto i mnoha dalších projektů s našimi průmyslovými partnery se mohou studenti zapojit v rámci programu umělé inteligence. Umělá inteligence nabízí odměnu za úsměv